Tak ahoj, dobrý večer všem, zdravím vás z Rádia Fenomén, tady je Terka. Tady Niky, ahoj. Tady Linda, ahoj. Tady Maruška, ahoj. No a dnešní vysílání bude svým způsobem takovej speciál, a to z jednoho zřejmého důvodu, a to my 12. července tohoto roku budeme oslavovat už 2 roky ode dne, kdy jsme udělali vůbec své první vysílání. Byl to rozhovor se zástupci projektu Kocour Preventista, kteří pracují pod spolkem Zachraň život. S nimiž, taková malá drobná informace, pořádáme letos již 2. ročník akce Bezpečně na prázdniny, na níž děti z neratovických základních škol učíme základy první pomoci. No a tak jsme se tu dneska všichni sešli, a to jak my 3 zakládající členky, tak i Maruška, abychom si pověděli něco málo o tom, jak vnímáme náš postup, řekli si něco málo o plánech do budoucna a porovnali naše začátky s tím, jak nám to jde dneska. A proč do toho nezahrnout vás, naše věrné posluchače, bez nichž by celý tenhle projekt prostě nebyl? Tak co byste řekli na to, že se do tohohle nabitého dílu vrhneme? No tak samozřejmě. Tak jo, tak já začnu. Tak je to pro mě jako fakt neuvěřitelný, že už to budou 2 roky, protože se to vůbec nezdá. A já jsem strašně nadšená, že to prostě pořád jde, že máme pořád nějaký zajímavý hosty a že vlastně pořád je o čem mluvit. Trošku jsem se toho bála, ale jsem za to hrozně ráda. No já se na to těším, až to tady shrnem všechno, protože jsem tady nebyla celou dobu, tak mě zajímá i jaký je váš názor na to, co se tady událo, když jsem tady nebyla. A mou první otázkou je, zda si pamatujete, protože já jsem tu vlastně vůbec nebyla u celého zrodu, takže by mě zajímalo, jaké to bylo, když jste začínali. No, to si teda moc dobře pamatuju. Úplně pamatuju si naše, vlastně ten zrod té myšlenky, to bylo docela už jako hodně dlouho zpátky. To bylo víc jak před těma 2 lety, kdy jsme vlastně se tak jako o tom s Terkou tak nějak jako prostě povídali, že by to bylo super, ale upřímně jsem fakt nikdy nečekala, že ten plán se stane jakoby realitou. A jelikož to byl takový jakoby můj sen od dětství být prostě nějaká jako moderátorka nebo tak něco, tak je to pro mé malé já je to fakt jako splněný sen. A jsem za to hrozně ráda. A jako byl to strach, jako takový ten skok do neznámýho, ale jsem ráda, že jsem ho vlastně jakoby učinila. Tak já jsem teda zase tak vyděšená nebyla, protože jsem předtím měla už zkušenosti z rádia, pokud poslouchá Marta Doležalová, která vedla dětské rádio Mělník Studio Libiš, tak jí hodně zdravím a děkuji za všechno, za vlastně zrost této myšlenky, protože myslím si, že kdybych na toto rádio nenarazila, tak by naše rádio Fenomén nikdy nebylo. A tedy já jsem se celkově tak nějak, jak přesně říkala Linda, vlastně nikdy jsem netušila, že by ten nápad, který jsme tak jako navrhli, jakože jsme doufali, že by to mohlo být, ale vlastně jakože proč by mělo, tak jsem hrozně nadšená z toho, že to vyšlo, že se to opravdu stalo realitou a že jsme v tom nějakým způsobem mohli pokračovat, protože mi to dalo hrozně moc. No tak pro mě to byla úplná taková náhoda, že jsem nebyla úplně když jste to vymýšleli, tak jsem ráda, že jste mě jako přizvali k tomu, protože to je jako fakt skvělá zkušenost. A rozhodně na začátku jsem vůbec nevěděla, co mě čeká a co vlastně jako prakticky tady budem dělat. A bylo to jako šílený, jako bylo to byla jsem hrozně nervózní u všeho, ale jako celkově je to úplně, vzpomínám na to fakt jako jenom v pozitivním. Co vás na začátku nejvíc překvapilo, v dobrém nebo ve špatném? Tak mě celkově nejvíc asi překvapilo, jaký problémy byly s tím najít dobrou místnost, dobrou techniku a všechno takovýhle věci, protože se ještě vzpomínám, že jsme byli v jiné místnosti, v jiném studiu, než jsme teďka. Byla to taková malinkatá místnost, měla trošku jinou jako akustiku a takhle, takže to mě vlastně překvapilo, ani nevím, jako jestli v dobrém nebo špatném, spíš tak jako fakt obecně překvapilo, jak vlastně jako kolik všeho se kolem toho musí řešit, nějaký ozvučení, nějaký obstarání, dobrý jako ozvuku těsnosti, dobrá technika, přesně mikrofony a takhle, takže fakt jako to mě asi překvapilo hodně. Tak mě teda, jak jsem se k vám přilípla časem, tak nemůžu posoudit, co by mě překvapilo na začátku, ale na mém začátku mě překvapilo to, jak moc je lehký se vlastně přeřeknout a vůbec neumět mluvit. To bylo fakt docela zajímavý, to jsem nečekala, ale myslím si, že už se to povedlo dost napravit, takže dobrý. A jak vzpomínáte na to úplně první vysílání? Jaký jste z toho měli pocit?
Tak já jsem rozhodně byla extrémně nervózní. Vím, jak jsme seděli nahoře, jak jsi říkala v tom malém, my jsme se tam sotva, jako ani nevešli jsme se tam, prostě tam ty stoly byly tak jako šíleně na sebe namáčknutý. Teď já jsem vykulená, koukala, co se bude dít. Přeřekla jsem se u každý věty, jako určitě. Ale postupně jako během toho, co jsme to nahrávali, tak jako to opadávalo trošku. Myslím si, že tak jako v půlce už to bylo lepší, už jsem si to začala užívat. A fakt jsem si jako uvědomila, že mě to jako zajímá a že mě to baví. A začala jsem se jako těšit na ty další vysílání, no. Co vy? A já taky vlastně, přestože jsem měla nějakou zkušenost, tak celkově prostě teďka to všechno překlikat na tom počítači, teďka přesně ještě nějak jako, jaký budou vůbec hosté, vůbec jsme je do té doby neviděli prostě, celkově jsem z toho byla taková nervní, ale musím uznat, že to jsme si říkali i po tom prvním vysílání, že jsme se asi nemohli přát nikoho lepšího, než byly právě kluci z Kucoura Preventisty, protože byly hrozně super, měli jsme je na první i na druhý vysílání a bylo takový prostě pohodičkáři, jako to vysílání probíhalo hezky, odpovídali na všechno, byli hrozně milí, takže přestože jsem byla hrozně nervózní a fakt jako vyklepaná, tak na to vzpomínám hezky, všechno to vlastně hezky povycházelo. I když vím, že jsem se hnedka v první větě přeřekla a zakoktala, tak přesto na to vzpomínám hezky. No, já na to první vysílání vzpomínám taky nějak tak jako stejně, že vlastně si pamatuju, že ten den byl ještě tábor a že jako jsem byla úplně celý den v klidu a pak najednou na to mělo přijít a já byla hrozně nervózní. Nevěděla jsem vůbec co a jak vlastně jsem se vůbec nesoustředila na to, co říkají pak ty hosté, ale jenom na to, abych si já nepřeřekla a aby jsme zapli mikrofon ve správný čas, ho vypli ve správný čas a aby prostě to všechno fungovalo, ale určitě jsme se od té doby hrozně posunuli. To první vysílání byl vlastně takový jakoby experiment, dalo by se říct, ale jako hosti úplně skvělí. A Maruško, co ty a to tvoje první vysílání, jak na to vzpomínáš? Já jsem hlavně, je třeba říct, že já jsem vůbec nepočítala s tím, že jakoby budu mluvit už hnedka, co jsem navštívila studio. Já jsem prostě počítala s tím, že jako si sem sednu a podívám se, jak to probíhá a jak to vypadá a najednou mi dali scénář a bylo jako, no tak tohle řekneš a já byla jako, aha, taky jo, dobrý. No, ale asi to bylo trošku vidět na tom, jak jsem to přečetla, nebo jak jsem to vlastně celkově řekla, ale jinak na to vzpomínám hezky, protože vlastně to byli skauti a já je znám, takže jsem nebyla ani tolik jako ve stresu, i jako byla jsem ve stresu, ale myslím si, že by to bylo horší, kdyby to byl někdo úplně cizí. Takže tak. A byl z toho všeho nějaký moment, kdy jste třeba, jako, že vás to nebavilo, měl jste s tím třeba chuť seknout a případně jak jste to třeba přešli, nebo co vás na tom vlastně motivuje pořád dál pokračovat? Tak u mě je ten moment pravidelně, když tvořím příspěvky, protože upřímně vždycky si říkám, hej, tak teď nemám čas a prostě zase musím, a trvá mi to fakt jako dlouho, než to chci jako, aby to nějak prostě vypadalo, tak to trvá, zabere to prostě dost času, takže to si říkám po každý, ale vlastně mě vždycky motivuje to, že ti hosti jsou vlastně zajímaví a já se chci dozvědět o těch lidech, co dělají a nebo čím se živí, co je na tom baví a vlastně v konečném důsledku jsem strašně ráda, že to vysílání je a že poznám nový lidi. Jo, to úplně chápu. Já jsem ty příspěvky dělala před Maruškou a byl to teda jako boj, protože jsem měla nějakou vizi a pak třeba jsem to i poslala vám, že jo, tak taky někomu se něco nelíbilo, což je úplně pochopitelný. A jako fakt to trvá díl, než si člověk jako dokáže představit. A jinak tak nějak, vím, že jsem vždycky měla takový jako zvláštní pocit, jako když to bylo jako takový na oko jako nudný téma, prostě jako tady někdo z úřadu přijde, nebo přišla paní z domu kněžny Emmy, že jo, a já jsem si říkala, že to bude nudný, ale naopak mě právě překvapilo, jak jsme se teď před chvilkou bavili o tom, co nás překvapilo, že to fakt bylo zábavný a ještě ona, ta paní, jako mluvila jako poutavě a přišla jsem na to, že každý téma, i to, který bych si třeba sama já nepustila v nějakém podcastu, tak jako může zaujmout a může mě fakt jako zajímat celou dobu. A jako jinak jsem teda popravdě, nevím, jestli jsem měla jako krizi, že bych jako vám řekla, že jako pokračovat nechci, protože mě to fakt bavilo. A přišlo mi zajímavé, že jsme pak jako psali ty články do listů a že jsme se tak jako vyvíjeli pořád, tak to mě taky na tom bavilo. Ale já nejsem tady správná o toho, že tady mluvím, protože já jsem s tím sekla teda popravdě, ale nebylo to, že by mě to nebavilo, ale kvůli škole a času, no.
Tak jako já jsem úplně vyloženě chuť s tím seknout neměla, ale jako taky kolikrát se stává, že se prostě pak člověku nechce, ať už třeba tvoření těch otázek, protože to je takový, jako že třeba po dlouhém dní musím začít jako přemýšlet nad tím a jako, ale už jsem si našla způsob prostě, jak to dělat a už je to pro mě jednodušší, ale jako vyloženě chuť s tím seknout jsem nikdy neměla a mě strašně motivuje ta zpětná vazba od těch jako hostů, co tady máme, když nás někdo pochválí nebo řekne, že to je fakt super projekt a to tak to mě hrozně motivuje na to jít dál a nakopne mě to na strašně dlouhou dobu a jsem za to hrozně ráda, takže vždycky je hrozně milý slyšet totiž jako, že se to fakt někomu líbí a že to opravdu někoho zajímá a že si někdo myslí, že to je dobrý nápad, takže to je vždycky to, co mě motivuje na dlouhou dobu, no. No já to mívám docela podobně, jak říkala tady ségra, vždycky, když ona tvoří příspěvky, tak vždycky, když já píšu scénář, nebo píšu třeba článek do listu a třeba na to, já nevím, odkládám to pozdě na večer, říkám si, jo, to ještě zvládnu, pak večer jako tam píšu na počítači, tak jako nebaví mě to, musím uznat, mnohdy mě to nebaví, mnohdy mě to úplně nezajímá, říkám si, proč bych to jako měla v tom pokračovat. Ale přesně, jak už se tady říkala Linda, tak ti hosté, třeba teďka musím zmínit Olu z Branek, která byla tady vlastně minulé vysílání, tak to byl host, který mě hrozně nakopnul prostě energií, celkově vlastně všude nás propaguje, teďka nám ještě napsala nově pod příspěvek, to nevím, jestli jste si přečetli, že to bylo hrozně super, že nám za to hrozně děkuje, za to pozvání, že to bylo top, takže my Olo tobě děkujeme. A celkově prostě přesně, jako jo, chvilky jsou únavný dny, ještě do toho středa, takový ten střed toho týdne, to už jste tak nějak trošku jako unavený tím týdnem, ale jakože fakt se najde spoustu jakoby věcí a momentů, přes který se dá nějakým způsobem přejít a můžeme pokračovat dál. Jaká si myslíte, že byla největší výzva, kterou jsme za ty 2 roky zvládli? Jo, největší výzva, tak když to tomu jako z celého, jako z pohledu nás všech, tak jakože prostě za rádio, tak si myslím, že největší výzva byl ten začátek, to sehnat techniku, nazvučit to správně, vychytat všechny ty mikrofon, vychytat všechno tu prostě tu akustiku, tak to si myslím, že byla opravdu největší výzva, ale co se týče třeba mě osobně, tak pro mě úplně největší výzva bylo nahrávání rozhovoru jako když jsem byla sama, když jsem měla jít nahrávat vlastně jakoby rozhovory tady do toho All for Dance studia. Takže to byla asi největší výzva, protože si pamatuju, ještě jsem měla jakoby zvednutý ten kotník, že jsem ho neměla úplně v pohodě a bylo to prostě pro mě fakt jako největší asi stres. A to, že jsem tam šla vlastně sama, že jsem neměla jako s kým tam prostě být a sdílet jako tu energii nebo ten strach, ale jako myslím si, že to dopadlo dobře a zase mě to hodně posunulo a jsem vlastně za to hrozně ráda. Tak já bych také řekla tu techniku, tak když jsme měli vysílání o ceně ve vody z Edinburghu a zejména ten rozhovor s holkama, co to z Gimplu našeho zkoušeli, tak se nám hrozně pokazila technika a od té doby to vlastně šlo celý z kopse a nikdo nedokázal pochopit proč, nějak jsme to tady různě přenastavovali, měli jsme tady pár ajťáků a techniku a jako pořád jsme nedokázali přijít na to, jak a proč ten zvuk prostě nezní tak dobře jako předtím, přestože jsme vlastně nic neměnili. Ale doufám, že jsme to už trošku vychytali a celkově ještě uvidíme, jako s čím se budou muset pasovat dál, protože těch výzev podle mě přijde spousta, ale teda ta technika je prostě na tom fakt ta nejhorší. Vždycky něco zradí, vždycky to něco umí zradit. Tak já upřímně nemůžu porovnat, jak bylo těžký jakoby i ty začátky a tak, ale pro mě asi největší výzva bylo, jakože pro mě osobně, když jsem byla s Aďou jakoby natáčet rozhovor s panem Jiřím Haldou, protože já jsem byla strašně vystreslá, já jsem vůbec nevěděla prostě, jak psychologové mluví a teď prostě co se stane, ale vlastně to bylo hrozně fajn a na to, jak jsem se toho bála, tak jsem si ten rozhovor strašně moc užila. Takže asi to. Já si myslím, že celkově za to rádio je prostě to, co jsme zvládli, je to, nebo vy jste zvládli, že to prostě pokračuje dál a že prostě každý ten týden tady u toho jste a sedíte a pokračujete dál. I když třeba nemáte dobrou náladu nebo se vám to časově nehodí, tak třeba to nahrajete jindy a prostě to vyjde a jste takhle odhodlaný pokračovat dál, což je mega super. A já za mě teda taky, jak říkala Linda nebo Maruška, tak za mě jaké bylo nejhorší. Já jsem takhle šla jednou na rozhovor do Kulturáku za herečkou Monikou Timkou a šla jsem sama a psala jsem si ty otázky a byla jsem jako taky vynervaná. Třeba 2 hodiny předem, jako, nebo ono to bylo taky jako, že jsem to zjistila jako chvíli předtím, že jo.
A potom jsem tam teda sama šla a chudák ta paní ani nevěděla, že s ní ten rozhovor budu mít, takže jsem jí tam odchytla jako na chviličku, takže třeba 10 minut mi tam jako povídala, ale byla hrozně milá a jako byla to taky osobní zkušenost. Jako a myslím si, že teda, když jsme to všechny takhle zvládli, že nás to jako posunulo někam dál, že to i sami někdy zvládneme, no. Mimo studio. No to určitě. A celkově vlastně takovýhle výzvy jsou součástí života a je jedině dobře, že je podstupujeme. A co si myslíte, teďka jsme tady měli takový jako osobní výzvy, tak v čem si myslíte, že jsme se vlastně jako rádio nejvíc posunuli? Já myslím, že v takový té naší asi jako spolupráci, že máme jako rozvržený, která co udělá dokdy, asi taky. A tak to myslím, že už to nějak jako funguje, tak v tom jsme se asi hodně posunuli. Asi souhlasím, ta organizace je asi největší posun. Jo. A taky bych řekla, že celkově možná to, že jsme takový trošku zdroufalejší a třeba jsme přesně tady oslovili Olu, tak jsme si říkali, jako, že může, nemusí vůbec jako nám odpovědět, že to si o tom bude myslet, taková trochu jako celebrita, nevím, v mých očích, takže jako celkově vlastně, že jsme se i tak nějak trošku jako stali takovými troufalejšími, zkoušíme různé akce, zkoušíme se dostat dál, no, takže určitě i v tom, že vlastně tak nějak si víc začínáme věřit a že nejsme jenom takový malinkatý zapadlý rádíko, ale že nás reálně i někdo poslouchá. A co se vám líbí na tom, jak to dneska funguje? Myslíte, že bychom ještě něco mohli zlepšit? Já si myslím, že je toho ještě hodně co zlepšovat, ale zase musíme říct, že už je hodně jako to dobrý tady, jo? Takže já si třeba myslím, že bych se osobně mohla zlepšit třeba jakoby v tom kontentu a mohla bych tam být víc aktivní, ale někdy to prostě časově nejde. Jako já si taky osobně myslím, že je ještě co zlepšovat, ale když to vezmeme tak jako z té druhé stránky, tak si myslím, že vlastně každou středu, co tady sedíme, tak jedeme vlastně na 100% a děláme, co můžeme v tu danou chvíli, že jsme prostě jakoby nejlepší a čerpáme z toho, co máme, ale jako určitě ještě co zlepšovat. A myslím si, že pokud budeme pokračovat dál, tak jednou to rádio si myslím, že daleko dotáhneme. Jako možná jsou to fakt velký sny, ale jako já si to myslím a asi si zatím stojím. Já bych řekla, že je to dost jako možný, prostě, že tam vlastně není něco, by nám stálo v cestě a taky čím dále to budeme podle mě provozovat, tak o to spíš se tam i ty změny ukážou se nějaký možný nedostatky, něco, co by se hodilo vyřešit a taky se to vyřeší, protože proč si to zbytečně stěžovat, když to může být jednodušší, že jo. Takže určitě je pořád to změnit, vždycky si má každý vlastně nějaký prostor na zlepšení, ale já bych řekla, že vlastně jsme došli už takovej extrémní kus cesty, že jako vlastně ani nejsem jako zklamaná z toho, že je co zlepšovat, však samozřejmě, že to dává smysl, ale fakt mám jako radost z toho, kam až jsme jako došli takhle spolu. Tak jak tvojí naději trošku to srazím. Já bych řekla, že určitě je potřeba ještě vylepšit nějak ten zvuk, protože když to posloucháme na tom YouTube nebo na Spotify, tak oproti třeba ostatním podcastům je ten zvuk jako fakt horší. A myslím si, že to je jediná věc, která ty lidi odradí, protože jak vy to nahráváte pravidelně a ty hosty máte fakt super a máte to připravený fakt skvěle, tak ten zvuk jako člověka odradí nejvíc, protože vás nemůže vidět, tak jediný, co má, je zvuk. Takže potom už se nesoustředí třeba na to, co říkáte, když ta kvalita není tak dobrá. Takže to si myslím, že bychom mohli vylepšit a mám to v sobě jako úkol, že vám s tím hrozně chci pomoct, aby se to vylepšilo. Takže třeba nějak přes prázdniny to nějak ještě doladíme. A jinak si myslím, že takovýto zlepšování jako je přirozený i v průběhu, že prostě, že člověk, jak se i na to zvyká, je tady každý týden, tak třeba pak i mluví líp a má menší stres a tak. Jo, já to celkově ještě co se týče techniky, tak máme právě trošku v plánu to řešit celkově i s DDMkama takhle. A taky jsme tady měli ještě jednoho ajťáka, který nám jako tady doporučil dost dobrý věci. A takže uvidíme, jak sežereme penízky a potom určitě kam dál se posouvat a jsem ráda, že to říkáš, protože samozřejmě, jak už jsem i na začátku říkala, ten zvuk je prostě problém, ta technika, ale nějak to podchytíme a budete čím dál tím Sponzoři, případně, kdybyste chtěli nás sponzorovat, napište nám na Instagram nebo do komentáře. Bereme všechno. Já si tak myslím, ale to je podle mě taková, nebo ona to není drobnost, ona to je fakt jako velká věc, ten zvuk, no. Jenže prostě, já si myslím, že i my jsme teď momentálně z těch věcí udělali jako i všechno pro to, co můžeme. Vlastně jsme tady měli několik ajťáků a fakt doufám, že se ten zvuk jako zlepší, že prostě se třeba koupí nový mikrofony, nebo že netuším, protože fakt nevím, co by s tím mohlo už být blbě, ale
To je asi tak jako všechno, co jsem chtěla říct. A rovnou se teda přesunu i na další otázku a to, co nového jste se díky rádiu naučili, třeba i o sobě. A tak já teda s dovolením začnu a já bych řekla, že jsem se naučila hlavně dobře přednášet. Celkem mě ve škole dřív dělali hrozný problém prezentace a všechno takový to vystupování před lidmi a mluvení na hlas. A teďka fakt jako zjišťuju čím dál tím víc, že mi vůbec nedělá problém se uprostředka hodiny prostě na něco zeptat, jen tak jako protože prostě mě to zajímá, nebo prezentovat před třídou, že se to naopak užívám. A celkově vlastně mě to dostalo i k moderování, celkově mám takový trošku, bych řekla, takový jednodušší a plynulejší ten přednes, takže rozhodně mi to dalo hodně. Celkově vlastně tady nový přátelství, s někčeho jsme se mi neznali, takže celkově vlastně zajímaví lidi, poznali jsme zajímaví lidi. Některé Nekče na začátku zjišťovala, že i témata, který bychom se sami nepustili, tak vlastně mají co nabídnout, tak přesně vlastně, jak bych se nikdy nepodívala na to, co nabízí Dům knižny Emmy, tak jsem se najednou dozvěděla, že fakt jako poslechnu se, je to zajímavý, takže rozhodně mě to vzdělalo v hodně oborech a jsem tomu fakt vděčná. To jsem chtěla říct, že jak jsi říkala to s těma, jakoby, nebo jak Nekča zmiňovala s těma jakoby tématama, která jako mě úplně nezajímají, tak mám pocit, že jsem se naučila jakoby poslouchat záživně, někdy nezáživně, když pak nemám energii, to, jako co mě vůbec nezajímá, ale vlastně v konečném důsledku to je fakt zajímavý. Takže to mě to asi naučilo hodně, že jako dávám pozor, i když prostě mi to nic neříká, nebo tak. A potom mě to asi naučilo nějaký té rutině, že jako prostě jo, v neděli udělám příspěvek na tohle, ve středu zase shrňovací, ne, ve středu udělám zase něco jiného. A prostě takový ty, jakože všední věci. Vlastně ono v tom všedním dni to strašně pomůže, když si uděláte nějakou tu rutinu a potom třeba z toho rádia to mám, že něco musí být nějaký čas hotový, jinak to prostě nebude. No, takže. Tak mě to v první řadě naučilo to, že jako nevím, nepamatuju si, jestli jsem se nějak hodně jako zlepšila v tom mluvení, to takhle asi neposoudím zpětně, ale už takový pocit, že prostě člověk tady sedí a má pocit, že ho může sledovat, že ho poslouchat stovky lidí, tak je z toho nervózní. A když se prostě přeřekne, tak já bych řekla, že je prostě konec světa, ale není prostě. Všichni tady jsme a všichni to děláme poprvé a jsme tady prostě na světě poprvé, takže je to taková blbost, která jako nikomu neublíží a prostě člověk chybuje a je dobře, že se to učíme. A určitě o mě, jako o sobě, mě to naučilo v tom, že jsem zjistila, co chci dělat, nebo aspoň studovat teď pro tuhle chvíli, že jsem díky tomu šla na tu žurnalistiku. A ještě jsem si vzpomněla, že když takhle jsme začínali a Terka začala psát ty scénáře, a jsem si říkala, proč to píše a proč píšeme ty otázky těm lidem jako předem, proč si to čtou v tom mailu. Jakože já jsem takhle čekala, že když jsou rozhovory, tak oni to na ně vypálejí a oni hned jako odpovídají, což jako nedává smysl, že jo. I v té škole jsme si to řekli, že prostě všechny tyhle ty rádia a rozhovory jsou připravený předem, všechno mají napsaný a oni to čtou, i když to tak není slyšet. Protože myslím si, že i hodně těch respondentů, když tady sedějí a nevěděli by ty otázky dopředu, tak jako moc neodpovědí, že to tě nenapadne během pár sekund, co odpovíš, takže i tohle je takový zajímavý, že některé věci fungují jinak, než si představujeme. Tak mě to naučilo taky hodně jako dobře mluvit, že vlastně už nejsem ani nervózní tolik, když přede mě někdo dá mikrofon, nebo třeba běž mluvit tamhle, nebo vyřiď tamhle to a tamhle to. A taky mě to hodně naučilo improvizaci, protože co si budem, někdy fakt člověk musí improvizovat, ať už jsou to otázky, nebo je to technika, nebo cokoliv vymyšlení, vlastně úplně předělání celého vysílání na poslední chvíli. Takže i ta improvizace je důležitá a hlavně se jakoby z ničeho vyložit nepo. Prostě být v klidu, zkusit to nějak zvládnout a jak říkala Niky, vlastně všichni jsme tady jakoby poprví, takže je to takový, že jsem se naučila to, že je vlastně jedno, jak moc nás jakoby lidi soudí, protože stejně, jako kdyby jsme je sem posadili my, tak by
to pravděpodobně udělali stejně, nebo jako my na začátku třeba, nebo že on si každý jako řekne, že to je třeba lehká práce, ale ono to tak ve výsledku není, protože většina posluchačů si myslí, že to třeba je jenom to, že tady si sedneme k něčemu, máme to tak jako jen tak jako sepsání trošičku a mluvíme o tom, ale ono zatím stojí strašně moc práce. Strašně moc práce stojí za jedním vysíláním. Takže tak. A myslím si, že, jak řekla Maruška, že mi to taky naučilo nějaký té rutině, ale hlavně určitě jako mluvit a naučit se taky poslouchat, protože člověk toho má kolikrát co zajímavého říct a my to ani vlastně neposloucháme, protože všichni jsou jakoby většinou tak zaslepení, ne jako nechci to říct takhle blbě, ale jako, že rádi mluvíme, že jo, o sobě. Ale že je taky fajn někdy prostě poslouchat, protože někdy, co ty lidi dokážou říct, je fakt zajímavý. A když to ty lidi baví, mluvit o tom, o čem vlastně mluví, tak je to hrozně super. A když se tak ohlédnete vlastně na všechna ta minulá vysílání, tak co bylo pro vás úplně největší wow za ty 2 roky? Nebo nejenom vysílání celkově, tak všechno. Tak pro mě bylo zajímavé, že jsme jako začali i spolupracovat s těma lidma z úřadu, že ty pro mě přišly jako prostě nějaký jako na nebesích trošku lidi jako mimo nás, že jsme tady jako mladý studentky a oni právě díky nim prostě máme i nový nápady a kontakty třeba na další rozhovory. A jinak asi největší wow za mě byly určitý jednotlivý ty rozhovory a ty lidi, který jsme tady měli, no. A to se mi vnukla teďka právě hezkou myšlenku, že jak jsi řekla ty lidi z úřadu, tak mě právě překvapilo, že nás vyloženě kontaktovali, jestli bychom nechtěli psát do těch městských listů, do listů města, takže z toho jsem vlastně pořád do teďka tak jako překvapená, že vlastně fakt jako, že se o to projevil ten zájem o to, co děláme, že tam pořád vlastně přispíváme. Potom, co je hrozný wow, tak když třeba, nevím, ve škole se mě zeptá nějaká učitelka, jakože na něco a jenom jakože řeknu, že dělám to rádi a ona jo, já vím, já běžně čtu vaše příspěvky prostě a takhle, tak je to tak vždycky hrozně zahřeje u srdíčka. Je to fakt jako milý, když to potom posloucháte, že ty lidi to vnímají i z různých dalších úhlů, i když třeba neposlouchají ty vysílání celá, a že je to fakt jako zajímá, takže to mě vlastně asi nejvíc překvapilo, že to fakt jako, že ty články čtou vlastně naše učitelky. Jo, přesně. Mě takhle ještě, teď mě napadlo, jak jsi to říkala, mě prostě takhle někdo, třeba jsem na party tady v Nera a já se s někým seznámím a on, jo, já vím, kdo seš, ty nahráváš ty rozhovory, viď? A jo, jak to víš? To je fakt hrozně hustý. A nebo jsem dělala autoškolu a můj autoškolák se mnou taky bavil, že to čet jako v listech a že jako je to hrozně hustý a zajímalo ho to a teď jsme se potkali. To už je asi 1,5 roku, nebo ne, vlastně, když už jsem to dělala. Teď jsme se potkali a on jakože zase čet ten rozhovor se mnou a že jako je super, že dělám tu školu a že ho to hrozně prostě jako baví, že prostě i ty lidi, kteří to neposlouchají, tak aspoň si to přečtou ty články, což je taky paráda. Tak pro mě největší wow moment určitě byl, když nás Kosovo Preventista pozvali na ten křest toho videoklipu, jestli si pamatuješ, Terko, protože jsme tam vlastně byli spolu, že jo? Jo, pamatuju, bylo to hrozně super. Tak to pro mě bylo asi jakoby největší wow, že jsme se vlastně s nima znali v takhle krátkou chvíli a oni nás na to pozvali, což bylo úplně jako úžasný, protože jsem hrozně jako vděčná za tu podporu, protože myslím si, že kdyby jsme je neměli, tak to rádio zase úplně někde jinde, že oni nám taky dali hrozně moc zkušeností. No takže tak to byl asi jakoby největší wow moment za mě. To jenom jestli můžu ještě do toho skočit, promiň Segra, tak vlastně mě ještě hrozně překvapuje, že jsem vlastně začala s tou akcí Bezpečně na prázdniny, jak jsem tady na začátku zmiňovala, že minulý rok to byl takový jako pilotní taková zkouška, ale vlastně udělali jsme jako my sami, jako Radio Fenomen, DDM a Kocu Preventista udělala svoji vlastní akci prostě, takže to mě fakt jako to je vlastně taky hrozně překvapilo, že tam vznikla taková spolupráce, celkově jako soudům hrozně děkujeme. A brzo by měli mít, myslím si, že nějakou další takovou akcičku ohledně videoklipu, tak uvidíme, jestli nás pozvou. Pokud posloucháte, tak můžete, my bychom se nezlobili. A teda, Marušku, už ti předám slovo. Pro mě největší wow bylo, když jsem pomáhala na takový jedné akci a vlastně jsem tam pomáhala třeba na jakoby stanovištích a tam chodili děti a jeden klučina, když jsem ho jakoby držela za ruku, aby nespel z takový ty slackliny, nebo jak se mu říká, tak mi řekl, že mě viděl v novinách. A já jsem byla strašně jako z toho překvapená, že prostě malý dítě mi řekl, že mě viděl v novinách, že mě zná a tak. To bylo super, takže asi to. A teď, když se přesuneme na další otázku, tak který rozhovor nebo host vám nejvíc utkvěl v paměti? Za mě určitě teda
tanečníci, Kateřina Bartoněk-Hrostková a potom Jan Onder s Natálkou Otáhalovou, protože jsou to takový ikony, který známe z televize a oni tady prostě seděli s náma a povídali si s náma hodinu, tak to mi přišlo hodně hustý. A pak ještě Sklepos, když tady byla kapela od nás z Gimplu, tak to mi utkvělo, protože to bylo hrozně vtipný, my jsme se tady chychtali, nemohli jsme zastavit, jako. Prostě my skleposáky, je to pravda a i přesně s Kateřinou Bartuněk Hrstkovou, ta se sem dokonce vrátila ještě jednou, protože nám selhala technika, ale vlastně přesně, že tyhle takový ty jako fakt jako celebrity vlastně, takže se ukázaly tady u nás, že se na to ten čas našli a potom mě prostě teďka nejvíce v paměti utkala právě Ola, takže zase přesně jeden takovej z mých docela jako já ji hrozně obdivuju už jako od trochu mladších let a celkově prostě se tady ukázala, přinesla úplně boží energii, slíbila nám další rozhovor, takže tak, no, takže to jsou asi takový nejvíc zapamatovatelný pro mě vysílání, ale samozřejmě jich bylo spoustu víc. Tak mě teď trklo vlastně jedno vysílání nebo jeden rozhovor, který jsme vlastně ani jakoby nezveřejňovali, protože byl ve vážně špatný kvalitě a byl to úplně první rozhovor, Terko, jestli si pamatuješ, v Brandýse nad Labem. Jak jsme přednahrávali ještě ty rozhovory, když jsme nevěděli, že to rádio jakoby vlastně bude, nebo vlastně už jsme měli vybavení. Já nevím, jak se jmenoval, ale byl strašně sympatický. Byl to nějaký psycholog taky, že jo? Jo, já to zkusím normálně najít tady mezi tím. Můžeš povídat? Ten byl fakt skvělý, to bylo. A ještě se vrátím zpátky do Brandýsa a tak teď vlastně, když jsme tam byli s Maruškou, tak ty rozhovory mi taky asi nejvíc utkvěly v paměti. Asi nejvíc mi utkvěl v paměti ten Jan Milfight. To byl úžasný rozhovor, ten byl tak nabitý energií a úplně jako fakt taky bylo vidět, že o nás se jakoby zajímá, že ho to baví, že tam je rád na tom rozhovoru, že to není jako z nějakého donucení nebo tak. Takže to bych asi ohodnotila jako rozhovor, který mi nejvíc utkvěl v paměti s Janem Milfightem. Já jsem si teda nejvíc užila a utkvěl mi v paměti nejvíc teda rozhovor s Olou a to asi z toho důvodu, že jsem ji jako sehnala na ten rozhovor a asi z toho, že já jsem prostě díky ní se dostala ke čtení, takže to pro mě něco tak jako znamenalo a potom, jak Linda říkala, tak s panem Milfightem to bylo něco neuvěřitelného. Já mám pocit, že vlastně když se na to vzpomínám takhle zpátečně, tak mě to furt jako dává prostě vlny energie do života, protože to bylo úplně neskutečný. Každopádně toho pana psychologa bohužel nemůžu najít. Vím, že měl hrozně těžce vyslovitelný a zapamatovatelný příjmení. Právě, proto si ho nepamatuju. A zkusíme ho ale najít a když tak ho dáme do komentářů nebo někam pod tohoto vysílání, jo? Takže když tak potom mrkněte, až to budete poslouchat. A já tedy rovnou se zeptám na další otázku. A to, jaký typ nebo třeba témata obsahu našeho vás nejvíc baví zpracovávat a proč? Tak mě osobně nejvíc baví témata, co se týče té psychologie, jelikož je to i vlastně součást mého studia, tak je to fakt to, co mě hrozně baví. Když prostě přijde sem nějaký psycholog, který se o něco zajímá a fakt o tom dokáže mluvit jako hodně dobře a dokáže všechno vysvětlit a v podstatě u nich mě ty otázky napadají i třeba sami prostě z hlavy, že něco vymyslím, protože mě to vážně jako hodně zajímá. Jak už jsem řekla, že to je vlastně součást mého studia. Takže bych to asi shrnula tak, jinak mě baví jako většina těch rozhovorů a vždycky jsem hrozně otevřená jako všem tématům a vždycky si říkám, že to bude určitě zajímavý, že vlastně se mi asi nestalo, že by byl nějaký rozhovor fakt jako nezajímavý, vyloženě nezajímavý, že bych tady usínala třeba, nebo že by mě to fakt hrozně nebavilo, nebo že bych si z toho jednu věc neodnesla. Takže asi tak, no. Mě nejvíc teda baví témata tak psychologie, jak říkala Linda, to je hodně zajímavý, anebo třeba vzdělání, když prostě, jak to byla Zuzana Lipánská, myslím, že za to teďka říkám správně, nebo Lipánská, teď nevím. A bylo to vzdělávání jakoby v tom zahraničí, tak to mě taky hodně zajímalo. A nebo mě strašně baví, když děláme jakoby rozhovor s místními lidmi, nebo třeba fakt, že byl rozhovor s Nick Show, když prostě, to mě vlastně nejvíc baví zpracovávat i ty příspěvky, když je to vyloženě o jakoby jednom člověku a nevím, je to takový, že to hezky vypadá ten příspěvek. Mě asi nejvíc takhle z těch rozhovorů mě zajímá, když jsou tady lidi právě z těch Neratovic, jakože mě pak jako otevře oči, co tady je právě jako zajímavý lidi a organizace, takže prostě člověk
to jako nevidí, když tady jen tak jako chodí do školy, prostě tady bydlí a nezajímá se o to, co tady prostě to město nabízí, takže to je paráda a potom mě baví ty témata, prostě když my tady sami sedíme a povídáme si mezi sebou, tak to je taky fajn. Jo, já musím taky samozřejmě přidat do soudku té psychologie a takhle, protože prostě je mi to blízký téma, ale musím říct i přesně ty spisovatele a celkově vlastně jakýkoliv takový jako méně známí lidi právě v našem okolí, že má to jako přesně co objevovat a takhle, jak tady právě zmínila i Niky, tak mě hrozně bavilo, když jsme tady měli, já nevím, fotografy, malíře. A co se mi ještě hrozně líbilo a fakt mě zaujal rozhovor, tak byl s paní Gabrielou Drastychovou, vedoucí DOFE, která mě zase hrozně nadchla do toho programu, ve kterém už jsem zapojená, takže vlastně celkově mě baví cokoliv, kde mám šanci si rozšířit obzory v oblasti, která mě už jako i tak zajímá, ale samozřejmě potom mě i zajímají ty z oblastí, o kterých se až tak moc jako nezajímám, do kterých až tak moc jako nekoukám. A kdybyste měli shrnout celé ty 2 roky jedním slovem, nebo teda jako větou, ale spíš tím slovem, zkuste to, tak co by to bylo? Já jsem nad tím přemýšlela a já už vím, za mě by to bylo dobrodružství. Za mě seberozvoj. U mě to je jakoby 2 slova, ale spolu souvisí, tak to bude horská dráha. Prostě. Já bych to tak hezky uzavřela, jakože prostě to rádio je fenomenální. Jako fenomenální bych řekla prostě, to jako bych popsala naše rádio jedním slovem a ty celý ty 2 roky, co tady vlastně jsme strávili. Co byste vzkázali sobě z doby, kdy jsme začínali? No tak já bych si vzkázala, abych si v tom možná trošku víc věřila, protože ze začátku to bylo takový, jakože na mě je blbý psát na tu prostě velkou akci, jakože prostě tak jako jsme malý rádio, to jako úplně nikdo nezná, co když jako nebudou chtít, no jako ono budou, tak jako proč to prostě neskusit, jako napsat na akce lidem, který mě fakt zajímají a zjistit, jestli mi odpoví nebo ne. Nejhorší, co se stane, tak neodpoví nebo odmítnou, že nemají čas. Takže asi to, abych se fakt jako nebála se v tom nějakým způsobem rozvíjet, abych na to byla možná trošku pyšnější, protože já nevím, ale mně přijde, že v okolí to bylo za začátku braný takový jako jo, ona dělá rádio, haha, tak vlastně celkově možná tak jako se zatím stát, že je to fakt jako něco, za čím si jako stojím a něco, co mě nějak posouvá dál. Tak já bych svýmu mladšímu já určitě vzkázala, že a jde jako do všeho, že i špatná zkušenost je zkušenost a že prostě tohle, že tě to neskutečně jako posune a teď jsem úplně ztratila niť. Co jsem chtěla říct? No asi jenom to, že prostě abych se toho nebála, abych trošku jako zvolnila nebo nestresovala se tolik před těma vysíláním, že vlastně i ty lidi jsou většinou jako poprvé na nějakém rozhovoru nebo i když nepoprvé, tak je to vlastně poprvé s náma, že jo? Takže oni na tom budou podobně jako my a jak už jsem říkala, nejhorší, co se může stát, je, že vás prostě třeba odmítnou, nebo že se jim to nebude líbit, ale tak co, jako svět se točí dál, tak jeden host prostě jako to se mu nelíbilo, ale je tady dalších 70 nebo 80, kterým se to jako líbilo, takže určitě se jako toho nebát, jak řekla Terka, stát si za tím, že ti to opravdu baví a nenechat si od nikoho vzít ten názor a jít si za svým. Já bych si asi neřekla, abych se nebála, protože já bych se bála i tak. To je taková věta, že by mi to fakt nepomohla. Ale já bych si řekla asi, že prostě ať dělám, co jsem dělala a prostě ať v tom pokračuju. A protože mě to dostalo tam, kde jsem teď a jsem ráda, že jsem to všechno podstoupila. Jakoby. Já bych si řekla, že ať nemám keci blbý, protože mě to bude bavit. Protože mě v ten moment jsem to, jakoby, mě se nechtělo do toho. Ale vlastně, jakoby, no, nevím, proč se mi do toho nechtělo, ale vlastně to, prostě bych si řekla, že mi to bude bavit, takže ať neplácem nesmysly. A máte nějaký přání, vize, nějaký úplně cíle, co se týče právě toho rádia, kam se třeba ještě můžeme posunout? Já bych nám strašně přála, kdyby jsme měli nějakého sponzora, ne, to asi ne. Ale kdyby nás třeba jakoby začalo zvát jakoby okolí na různé akce, jakože
pojďte natočit tady rozhovor s touhle osobou, že jako pro ty lidi a tak to by se mi strašně jakoby, že bych nám to jako přála jako rádiu. To by bylo super podle mě. Já bych asi přála, aby se to dostalo fakt mezi víc lidí, takže třeba, že bychom mohli, jako přála bych, abyste na to měli víc času a abyste mohli to rozvíjet i třeba na těch sociálních sítích, jako v podobě těch Reelsek nebo TikToku třeba, aby to lidi zaujalo a mohli si to poslechnout, aby ta práce, co tady děláte, aby byla oceněná, no. No, já bych asi jakoby jenom jedinou věc, co mě prostě, tak by mě asi bavilo a líbilo by se mi to, kdyby jsme třeba nějaký ty rozhovory jako vyloženě natáčeli i s kamerou, nebo jakoby kousky těch vysílání, aby vlastně ty posluchače mělo co zaujmout, že prostě dáme třeba, nevím, nějaký kousek někam, aby si dokázali představit, jak to tady tak jako vypadá, protože co si budeme, jako někteří prostě lidi si to nepouštějí, že jo, přes Spotify jako podcast, ale rádi si k tomu prostě sednou a koukají i na ten obraz. A je jako fajn, když se tam třeba něco děje. A nemyslím třeba tím jako vyloženě, že bychom natáčeli třeba i nás, ale že by tam mohla být nějaká animace, nebo třeba jakoby, chápete, že by se prostě třeba něco opakovalo, ale byl by tam nějaký i pohyb na té obrazovce a ty lidi by to mohlo bavit, nebo že bychom prostě třeba vždycky kousek toho videa jako zapli kameru, pak na písničku to vypli, aby jako by jsme měli i my ten klid, že jo, protože vlastně, jelikož vysíláme živě, tak to je jediná taková pauzička mezi tím. A takhle trošičku jako to rozvíjet i z tohohle smyslu. Tak to je jako jenom moje vize a můj takovej nápad, takže to si myslím já. No tak já bych celkově, já nevím, mně přijde, že vlastně celkově to spíš, jak tady říkala Niky, dostávat pořád čím dál tím víc mezi víc a víc lidí, protože na tom to vlastně celý stojí. V zásadě, když děláte něco takového, nějaký vlastně podcast, rádio, tak tam jde o ty posluchače, neděláte to jenom proto, abyste tady mluvili do počítače jako hodinu a potom si to někdo nepustil. Takže jako rozhodně to dostat mezi víc lidí. Na druhou stranu chápu, že vzhledem k tomu, že my jsme se zaměřili na dlouhý rozsah těch videí a rozhovorů, takže na to ne každý má čas, že si to někdo neposlechne kvůli tomu, jak je to dlouhý, a třeba aby to ty lidi kouskovali, aby si to poslechli na tom Spotify, když máme méně času. Takže asi tak, jako celkově to vlastně dostat mezi víc lidí a přát tady Marušce, ať má třeba příští rok ve škole víc času, aby mohla tvořit Reels. A jo, tak si to tam ty, Maruško. Já se zeptám na poslední otázku a to je, co byste chtěli vzkázat našim posluchačům k výročí. Tak jo, já bych ráda vzkázala, že moc děkujeme, protože si vážíme opravdu každého jednoho posluchače, protože oni si to třeba možná neuvědomují, ale všichni nám hrozně jako pomáhají a motivují nás k tomu pokračovat dál. Určitě chci zmínit, aby nás poslouchali dál. Poslouchejte nás dál povinně. A kdybyste měli nějaký nápady, tipy nebo cokoliv, co prostě rady na zlepšení nebo na nějaký tipy, na nějaký hosty, tak klidně jako pište prostě. Za jakoukoliv zpětnou vazbu jsme strašně vděční. A asi bych jenom jako ráda vzkázala, že moc děkujeme a poslouchejte nás dál. Já bych chtěla poděkovat těm, co jsou tady s náma úplně od začátku, ale i těm, co jsou tady noví, a doufám, že vás to bude bavit a budete poslouchat dál. A pokud se vám naskytne nějaká šance, jako přesně nám, že prostě jsme mohli nahrávat rozhovory s lidma, tak to prostě chyťte. I když nevíte, že vás to bude bavit, ještě jste nic takového nedělali, prostě ať je to cokoliv, z jakýhokoliv odvětví, tak to zkuste. Bude to určitě super zkušenost a třeba vás to odpíchne někam dál na jinou cestu životem. Jo, a i kdyby vás třeba potom jste zjistil, že vás to úplně nenaplňuje nebo nebaví, tak alespoň jako víte, čemu se třeba vyvarovat a jako jakým směrem můžete jít dál, takže to je hezký, Niky. Já bych chtěla vzkázat asi, že nás rozhodně poslouchejte dál, protože ještě máme to hodně co nabídnout a jestli nás chcete podpořit, tak nás určitě můžete podpořit tím, že to pošlete mezi lidi, prostě známým všem a chci taky strašně moc poděkovat, že nás posloucháte, protože pro mě osobně to znamená strašně moc, takže jedno velké děkuji na závěr. Tak jo, já děkuji i vám holkám všem, že jsme se tady vlastně dokázali sejít v téhletý vlastně úplný, ano přesně tak, v kompletní sestavě, takže že jsme ten díl mohli přetočit, teda bohužel nám nemůžete pokládat otázky, ale když tak nám napište a my je třeba zodpovíme na Instagramu, můžete nás sledovat, samozřejmě i o prázdninách budeme nějakým způsobem aktivní. Žádný můžete, musíte. Přesně tak. Pardon. No a teď už se přesuneme tak nějak ke konci, chcete k tomu ještě něco dodat, holky?
Já asi jakoby ne. Jako, je to fajn, já chci pokračovat dál, budu pokračovat dál a je to super. Já si myslím, že padlo všechno, co zaznít prostě mělo. Takže za mě může mít na závěr. Souhlasím. Tak jo, tak se už pomalinku přesouváme k závěru, který si teďka střihne i Niky po dlouhý době. No a tady já začnu s významnými dny. A to s významnými dny ještě v červnu, v tomto měsíci. A dneska, ten den, co to budeme pouštět, ve středu 25. června je Den námořníků. Takže všichni námořníci jděte si užít na vodu, na loďku a i třeba vodní skautíci a takhle, abych je do toho klidně zařadila. 26. června je den proti zneužívání drog a nelegálnímu obchodování s nimi. 27. června je, kromě toho, že pravděpodobně budete mít většina lidí vysvědčení, tak Světový den rybářství, takže rybáři, co dostanou víc, si rovnou můžou i něco ulovit. A také Den malých a středních podniků, taky podpořte tím, že se za vysvědčení koupíte něco dobrého. Potom 29. června v neděli je Mezinárodní den tropů a 30. června je Mezinárodní den asteroidů. Já vám povím, jaký máme významný dny v červenci a v srpnu o prázdninách. Tak hned 1. července je Den Kanady, ke kterému si tematicky můžete pustit naše 50. vysílání, kde máme rozhovor s Tinoem Antonym Jamesem o kanadských rezidenčních školách. Potom 5. a 6. července jsou státní svátky, konkrétně Den slovanských věrozvěstů Cyrila a Metodě a Den upálení mistra Jana Husa. 30. července je Světový den přátelství a 23. srpna je Evropský den památky obětí všech totalitních a autoritářských režimů. K tomu si taky můžete pustit naše vysílání, což je 23. a je s Evelínou Mérovou, která je přeživší Osvětimi a Terezína. Tak já už tak hezky tradičně vám sdělím, kde nás najdete. Tak jsme na Instagramu jako Rádio Fenomén, na Facebooku také jako Rádio Fenomén a poslechnout si nás můžete na YouTube a na Spotify. Na Spotify umišťujeme zkrácená vysílání. Nejsou zde písničky. Takže pokud budete mít méně času, určitě si nás poslechněte tam. A jestli budete mít ještě nějaké tipy na zajímavé lidi v okolí nebo organizace, pište nám na výše zmíněné kontakty. Všechno průběžně kontrolujeme a za všechny tipy budeme moc rádi. A už je jenom na čase říct, že naše vysílání je už u konce. My vám moc děkujeme za poslech i za veškerou vaši podporu v tomto roce a doufám, že ji ještě dostaneme hodně. A slyšíme se v září. A je třeba říct, že už teď máme fakt připravený nadupaný rozhovory a témata, které se vám rozhodně budou líbit. A už vám jen popřeju, ať si užijete prázdniny a mějte se fenomenálně.